Jo, nemoc. BioMX. Je to tady. Začínáme. Naše město bylo krásný, žádná špína, žádný žádný, stalo se tak, jak to asi bude. Že pedofil tu je. A nesmí dlouho bude. Lákat ti do auta, že do ní a prosí, bonbony dětem to nos nosí. Leží mi to na srdci, tahle těžká nemoc, měl by požádat o akutní pomoc. Boxera a kudlu v kapse, to je denní jistota, lepší než mít usteklýho kokota. Když vidím bílou dodávku, u prstou mě zamrazí, doufám, že policie dorazí. Děti teďko žijou bez strachu, pedofila potkat, to není k smíchu. Už to není jako dřív, doufám, že už zase bude, pokud souhlasíš, dej like a třeba odběr.